Už po čtvrtfinálových zápasech play-off první Ambroligy bylo zřejmé, že souboj o titul bude českomoravskou záležitostí. Los totiž rozdělil čtveřici semifinalistů na dvojice Chrudim Vysoké Mýto a Brno Jistebník. V semifinále nakonec zvládli podle předpokladů lépe favorité, obhájci titulu s Chrudimi a černý kůň letošní sezóny Hellas Brno. Na jihu Moravy také začínala finálová série a první utkání nabídlo asi nejvyrovnanější podívanou. Na jejímž konci se radovali domácí futsalisté. Po bezgólové poločasové remíze Chrudim udeřila v 17. sekundě druhé půle. Daniel Rajnoch se trefil z trestného kopu. Jenže hosté nedokázali na první gól navázat a po následném vyloučení Rajnocha přišla závěrečná rozhodující brněnská pětiminutovka. Po gólu Tomáše Veselovského následovaly úspěšné trefy Martina Maši a Martina Tůmy. Chrudim před zaplněnou brněnskou halou nedokázala na góly soupeře reagovat a Moravané tak vyhráli první utkání 3-1. Na východ Čech si poté mohli jet pro svůj historicky první titul. Bylo by to krásný, ale tam nás čeká pekelný prostředí. Jste viděli, tady přijelo 30 fanoušků, byli fantastičtí. Rádi bychom ukončili sérii, ale myslím, že to bude hrozně těžký. Chrudimi měli brněnští futsalisté motivaci postavenou jen kousek od hrací plochy, na které začali proti mistrovskému týmu odhodlaně. Domácí ovšem tentokrát hráli pozorněji v obraně a především nechybovali. K tomu se oproti prvnímu zápasu přidalo i střelecké štěstí a rázem byl vůdčím celkem finálového dění Erapa Chrudim. Na konci 6. minuty Marek Kopecký poprvé prostřelil tuháčka a i poté dominovali na polubovce domácí. Místo zvýšení náskoku však přišla odpověď Hellasu Brno. Tomáš Veselovský 1-1. Neuběhlo ani 12 sekund a Chrudim opět vedla, zásluhou kapitána Tomáše Linharta. Moravané ale soupeři nedovolili vyhrát první půli, Tomáš Veselovský po druhé vyrovnal. Brno cítilo šanci, jenže ve druhém poločase zaspalo začátek a už po 16 sekundách opět prohrávalo. Ovšem zřejmě rozhodl trestní kop Marka Kopeckého a šikovná teč Davida Stejskala, po které Chrudim vedla v polovině druhé půle už o 2 góly a navíc získala pevnou půdu pod nohama. Brno vypadlo z tempa a navíc inkasovalo ještě dvakrát. Petr Vladyka svým druhým gólem v zápase zvýšil na 5-2 a na 6-2 uzavřel skóre Pavel Formánek. Obě mužstva tak mohla začít přemýšlet nad tím, jaké jsou jejich šance do třetího zápasu. My jsme hráli v Brně se zabezpečenou obranou. Pokoušeli jsme se v obrejky, měli jsme spoustu šancí, ale nedali jsme góla. Na druhou stranu jsme dělali hodně chyb individuálních v obraně. To si myslím, že jsme teďka v Chrudimi tady odstranili a že jsme byli lepším týmem. Myslím, že jsme zaslouženě vyhráli. Já jsem řekl před sérií, že Chrudim je velkým favoritem. Nad tím trvám a myslím si, že šance jsou pořád 50-50. Nám by mělo pomoct domácí prostředí a Chrudimi se vrátí vykartovaní hráči, hlavně Rajnoch. Myslím si, že budou ještě nebezpečnější jak dnes. Já si myslím, že když přijedou naši fanoušci taky, že by tam mohlo být dobrý. A nemám strach, že bychom tam prohráli. Myslím, že tam pojedeme s dobrým sebevědomím a můžeme tam udělat dobrý výsledek. Až třetí utkání v Brně tedy mělo rozhodnout o držiteli letošního titulu. Do městské haly ve Vodově ulici přišlo finálovou bitvu mezi Hellasem a Chrudimí sledovat 2400 diváků, včetně početného kotle hostujících fanoušků. Úvodní taktické oťukávání už v 6. minutě rozetnul chrudimský Petr Vladyka. Domácí odpověděli v polovině prvního poločasu, kdy odražený míč dopravil za Mellerova záda Martin Tuma. Jenže hosté se ještě před pauzou dostali do vedení. Ukázkovou kombinaci s Dvořákem zakončil opět Vladyka a do šaten se šlo za jednobrankového vedení hostů. Do druhé půle vstoupilo Brno hrající bez vykartované opory Veselovského velkým tlakem. Ovšem cestu do zahuštěné obrany hledalo jen těžko. Přesto se vyrovnání dočkalo. 7 minut před koncem se kolem chrudimského kapitána Linharta otočil Martin Maša a srovnal skóre. Euforie Brňanů však netrvala dlouho. Hned po minutě totiž hosté rozehráli aut a Marek Ryba připravil domácím rychlý šok. Chvíli poté se na trochu nepochopitelně riskantní výlet vydal chrudimský brankář Mler. Naštěstí pro obhajce titulu toho však Brno nedokázalo využít. Naopak v čase 18:34 po špatném výhozu tuháčka zkompletoval svůj hat-trick Vladyka a hned za 12 sekund upravil na konečných 5-2 pro Chrudim po přihrávce hrdiny utkání Vladyky Pavel Formánek. Chrudim tak obhájila loňský titul. Yeah!
Chrudim prošla až do finále, stejně jako Brno bez ztráty jediného zápasu. Oba soupeře, tedy Viktorii Žižkov i Vysoké Mýto, porazila shodně 2-0 na zápasy. Až ve finále musela se hrát 3 utkání. Letos jsme se dostali do play-off úplně v pohodě, protože ten tým za ten rok vyzrál. Kluci věděli, co mají hrát a prakticky jsme k tomu přidali jakousi takovou disciplínu a myslím si, že ta disciplína v dnešním zápase rozhodla. Bylo to hodně těžké, protože nám lidi nevěřili, že každá náhoda, ale dokázali jsme, že jsme nejlepší v republice. Klíčem k úspěchu Chrudimi ve finále byl už druhý zápas, ve kterém Východočeši postránili 5 hráčů základní sestavy, včetně reprezentanta Rajnocha, přesto zvítězili 6-2. Brno si myslel, že už to má jasný, když viděli sestavu, jaký nastupujeme, ale my jsme to zvládli. Bobr zahrál fantasticky se Stejským a vyrovali jsme 1-1 a dneska jsme to dali do konce. Já jsem před play-off říkal, že mám 15 hráčů k dispozici pro play-off a zatím si stojím, takže jestli nám chybí 3 nebo 4 hráči, tak to v současné době nehraje roli. Hrdinou třetího utkání se stal Petr Vladyka, ve velkém fotbale hráč druholigové Jihlavy, který zaznamenal 3 branky a 1 asistenci. Vždycky obhájit je horší, nebo se to tak říká, než získat první titul. A ty musela byli na nás přece jenom víc připravený, ale povedlo se to a to je důležitý. Co vás bude stát ten hat-trick ve finále? Budete muset zaplatit při oslavách něco? To myslím si, že jo, ale ještě nevím. Zjistím až v kabině.